Ho, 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 ho! Samozřejmě je otevřená prodejna vodářská, to asi víte kde, to musím zmínit. Takové krásný puntíky. Takové děláme celý odělí v kategorii, pokud možno techniky. Děkuji, tímto považuji soutěž za ukončenou. Jak jsem již říkal, buď má někdo náladu a chuť. Do 15 hodin začínají nějaké slavnosti na náměstí v Solčanech. Je to rozsvěcení vánočního stromu, překonání nějakého pokusu o rekord a nějaká zábava, hudba, párky. Takže kdo má chuť, může se zúčastnit. A všem vám mnohokrát děkuji za účast. Doufám, že se tu sejdeme příští rok. A věřte mi, že opravdu doufám, že se tu sejdeme